Tady to máme, Horror Kiss. Doufám, že to jako vyjde dobře, protože zase tam slyšel, že tam je prej nový update. Protože jsem to zase to šel hrát, jakoby ten update už je jako tak z roku 2023. Asi tak v pátém měsíci, ale to už je jedno. Jako chtěl jsem to natočit, ale já prostě jsem na to zapomněl. Ok, takže otevírám Horror Kiss v jedním roce. To trošku stěším. Tohle je nový, toto tady určitě nebylo. Tak tohle je určitě nový. Ghost Mode je novej. Horror Kiss 2? Co? House 4, tak to jdu hned dát. Já jsem si zvědět, to je strašně malá. To je zase až moc. OK. Fireplace. Já jsem udělal zvuk, takže já se radši schovám. Co to? Nějaká úplně nová hudba, mně se vůbec nelíbí. Počkat. Nové zvuky. No. Co to? Okay. Ona mě vidí. Ona... Tak ten AI moc jako není dobrý, nebo alespoň ta její hlava. Protože ona jako, samozřejmě jako ten AI neví, kde jsem, ale ta její hlava ještě kouká na mě. I když neví, kde jsem, ta hudba už mě začíná sedát. Vtibidý toilet je hnusná věc. A vůbec se mě nelíbí. Já jsem to řekla a takhle to je. Jo, aha, tak to je dobře vyčuraný. Víte co? Prostě... Jo, jsem úplně normálně jako, jo, nejsem kraučlej. A když si kraučnu, tak já skoro vůbec nic nevidím, tak to je dobře vyčuraný. Čau, tady jsem, já edituju. Musel jsem ostřihnout tak 6 minut videa, protože jsem pořád chodil sem a tam, protože mě ta bába viděla, takže jsem musel jít zase pod postel, takže jsem musel vystřihnout pár těch 6 minut, mě mi jedno, co jsem tam důležitého řekl. Musel jsem to skipnout, protože jinak tohleto video by mělo 4 hodiny. Lidi, díka jsme se dostali. Co tohle? Nic. Wow. Frog? Co s tím mám dělat? Já myslím, že to je její hlava. Ty bláha, jsi se to lekl. Na nějaký houpy. Kam mizel. No, tak ta hra je zabugovaná, to je ještě lepší. Tak to vypnu, ne? Ne! Co stalo? Sem asi nemůže. Něco mám. A to mi asi nic, k něčemu nebude. A co? Já musím na nějaký barvy, ne?
Jo, aha, takže já to zase musím celý projít, jo. Ty bláho. Ty bláho, fuj, už jsem super lekl. Animace tady máme, jo. Máme, máme tam dvě nové věci, OK, takže tady máme hammer, to vím, na co využiju, a na tohle taky. Takže na tohle to využiju ten, na ten krb, a to je to využiju na ty, jako takový ty hrnce, nebo co to je. Aha, počkáte, že my jsme zjistili, že jsme celou dobu holka teďka, a udělali jsme zvuk, to jsme taky zjistili. No jasný, že jsme udělali zvuk, že jo. Tady ještě musím udělat nějaký statue, jo. To si děláš srandu, to je fakt tady ale velký. Jo, tady je ten žába. 4. Aha, ok, takže tohle je 1, 2, 3, 4, takže zelená, červená, červená, zelená, ne, zelená, červená, červená, žlutá, zelená, červená, žlutá. Tady je inventář. Jo, ale jdu se sem schovat. Takže mám takový velký plán, jo. Takže já půjdu tam těch schodek dolů a tam si počkám, až mě uvidíte, Granny. A když mě uvidí, tak radši se budu dělat i za sebou, než si za mnou jde. Půjdu takhle jako úplně na druhou stranu a půjdu ke svému pokoji a tam zničím tu další vázu, nebo co to je. A pak to musím dělat úplně, a pak to zase musím udělat úplně celý znova, že zase vemu ten hasičák. Jdu na to a bojím se, fakt se bojím, ty blá, já se třeba na horových, na takových horových hrách třeba nebojím, ale tohle se fakt bojím. Oh, ne, jenom je naštvaná, jo. Už je na mě naštvaná, jo. Už jsou dveře. Běž! Jde za mnou? Ještě? Jdu pryč. A schovej se! Schovej se! Dobrý. Ještě jednou budeš kašlat a já ti tak zakašlu, že to nikdy životně no... Ona neví, kde jsem. To si děláš srandu? To si ze mě děláš srandu, ne? Další kousek toho obrazu nebo? Nema. Ne, aha, tamhle vlastně. Ne. Nevím, na co využívá ten crowbar. Pátky, dal jsem si takovou malou pauzu. Určitě zašla. Vím, kde to je. Takže já mám všechny, jo. Tím pádem. Jo, aha! Nejstarší od světla. Počkat. Tady nejméně světla.
Ačka, takže je to dopředu. Jo, už vím. O! A co dál? Silver key. Já, na co je tohleto? Co si tady položím? Co? Ne, neříkej, že jsi to někam buklo, doufám, že ne. Počkej, kam potřebuji za silver key? Tady. Jo, máme to, GG. Víme, kam to už dát. Nebo zajímalo, kam to zmizelo, jako. Takže já tady ukončím. Stalo se to, že totiž to, co jsem tady schodil, tak ono se to nějak zabugovalo, se to nějak zabugovalo a nemůžu to najít. A tady bylo z těch jako sklenic, nebo co to bylo. Ty věci. Takže pokračování uvidí až part 2.